na konci. Šup, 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 šup. A tady nepíšu klukom zlata. Zlatý spár, ale nepíšu klukom zlata. Jo, tady zlata. To mám jako 1000 zlata? Ježiš, za to si musím něco koupit, to už. Budu hrát ještě Battlefield, když mi nějak dojde na místo na disku. Přesně se uploadnu nějaký videjka. Respektive third party. Čtvrtý, pátý, tohle je asi osmý. Tohle je osmý partík. No, osmý partík. Osmá část, kdy natáčím, ale partík to bude možná tak desátý. Tohleto. No, ne. Určitě F5 dáme. Jsme dlouho neukládali. Wow, to je pěkný výhled. Vidíte? To je luxus. Kudy má? Vy jsi připravil k tomu Rideru, ty jo. Lara Croft? No taky ne. A je to pěkný, co? Fuck, jak v tom Raider... Oh yeah! Hajzliku. Že máš u sebe kosti, to mi řekni. Počkej, luk? Mám lepší. Moc má stejný. To mi řekni. Ty vole, past! Tak jsem ji měl jako zneškodnit. Co si nejlepší. Ty vole, pojď pryč už. What? Tvoje, neschazuj mě, no mě tam skoní. Zdrhaj. Že tam na ní skočím. Nebo on jde sem, že? Pojď. Nerozumím ti ani slova. Tu máš štít. Čak si tu. Čisté. Jdeme. Lindy. Wow, když si představíte, že tohle všechno můžu sebrat. Tak jako epic. Pojď. Počkej, kudy máme jít? My máme jít? Ještě problém, já nevím, kudy jít. Já jsem se totálně ztratil. Truhla. Drobný kámen duší, zlata, tak tvar vydrže. Všechno moc milý, ale... Tak tvar léčení, ale teď vůbec nevím, kudy mám jít, ale... Totálně. Se nějak tudy. Wow! Hajzle. Nespočinutý. Nespočinutý. Tak, už spočinu. Solek. No, já jsem ještě urny, šel jsem ho prohledat, ale tak... Já mám zlata dost, nevím si, ještě jsem si nic nekoupil, jakože že žiju jenom z toho, co najdu. A zatím jako se držím. Jako zlatých bude dost, takže to ani nemusím nějak prohledat. Ještě mám věci v hodnotě minimálně tisícovky. Wow. Tohle to bude problém. Za tebou je. Jo, tak to byl záběr. Ale promiň, já jsem nerad, jsem ti trefil. Vím, že když ji trefíte takhle hodněkrát, tak ona se pak obrátí proti vám. Takže, když vás opustí a když do ní pokračujete, tak se pak obrátí proti vám. Jsem to zkoušel. Takže nedoporučuji, opravdu, nedoporučuji. Do ní mlátit. Tady nic není. Tohle to ne. Dobrý, pokračujem. Ještě mrknem sem. Wow. Lepka trola. Slavný lektor z bysilosti. Potrhaná kniha. O, nic jdeme. Nezajímám, jestli si můžu nějak do ruky louč? Prostě mi v jedné ruce louč místo štít. Wow.
pokračujeme. Asi nějak tudy dolů. Wow, koslivci, jo, tak vy jste to teď změnili na koslivce. Aspoň, že jsou tak lehký zničit. Prohledat koslivec, co na něm chceš hledat? Jsou tady kosti z něho jen. Ještě tam jeden koslivec? Ne, dva. Past, sakra, jsem si nevšiml. Ovšiml, ale až pozdě. Tu máš štít. Jsem mu zničil štítem, ty. To je paráda, ty jo. Parádička. Šípy byl. Co je tady? Tula. Bingo. Zlato 18. Hop. Ah, já jsem to přeskočil. Ha. Jsem chytřejší než past. Tamhle ještě kostlý věc. Nic, jde mu sejmout, hajzlika. A vedle. Ha. Nevěděl. Nevěděl. Tak jenom lítaj, ne, prostě. Hej, tak to je. Nějaká lávička jsem měl tady. Jaká rozhůřivost. Hej, jdeme přes ten most. Co to prší, ty? Wow. Ale je to taky pěkný. Nepřátelé. To tady... Tak tě neviděl, by ti nesvítili ty oči. Máš dobrý maskování. To se musí nechat. Granát, cena 100, tyjo, tak to musíme brát, ty. Docela hodně. Hodně dobrý. Ty louče, můžu s tím něco dělat? Co je tady? Pohřební urna? Zlato 8, jenom? 17? Aspoň, že tak. Co je zde? Tady něco? Nic? Tak? What? Co to bylo? Oh? Co to je? Už to svítí červeně. Oh. Co to vůbec nechápu teď? Doufám, že to je zase nějaká pitomá... kombinace. Aha. Jasný. Počkej. Aha. Teď. Stihnu to. Pojď. Dělej. Dělej, než jste to zavře. No, to je známá věta a to se mi taky nelíbí. Každopádně jsem poprvé využil praxi schopnost, jakože mimo učiliště. To nejseš ty, že? Seš? No, to dělá, co to dělá, radši na to nestoupí. To říkalo. Kurňa! What the fuck? Je to tady všude. Rychle, wow. Ty, musím zdrát. To je pavouk, tady to asi bezpečný, jak by tady chci. Pavoučci. Ne, já jsem si nelídal život, ne! Ježiš Kriste, já jsem věděl. A zrovna jsem si říkal, asi bych si měl vzít lékárnu. Bum, já jsem chcípl. Ach jo, to je fail. Kde jsem se objevil? Co si děláš prda, takže moment. Jak jsem zpět, tyjo, po dlouhý době. Tak, to určitě rychlé uložení. Teď bacha na ty pastičky tady, co jsou všude, ale všude kolem nás. Já se budu pohybovat radši takhle. Teď si podáme ty pavoučky, ale... Než splanu jak pochodeň, tak si dám lektvary a zobnu si trošku jedovatýho pavoučka. Trávím si jakoby meč, jo? A Rex... Aha, takhle.
Tak pojďte. Jo, hlídej si životy, kam. Tak, byl na jedničku. Jedovatý palub, paráda. Jed jedovatého palubčka, paráda. Taky paráda. Takže si můžeme tady ještě podívat rychle, co tady je. Prohledat kokon z vajíčky, pavoučí vajíčko. No, můžeme se brát, třeba se někde ujme. Já to nebudu prohledat, ty kokony. Jenom vajíčka bez tak, co tady dělali z hladky, či něco takového. Otevří dveře. Rádička. A najednou nic, žádný pavouci, nic. Řetěz. Wow, F5. Wow, to jsou... Oh. Wow. Co to po mně chce? To je drsný. Co mě to klofne? Nebo něco? Já se znám. Pohřební urna, 9 zlatek. Stříbrný posté. Chce SD, než to seberu. Praná, zlato, paráda. Ještě na druhé straně, než se podívám. Ty urničky, nebo co to tady je. Tak ukaž. Témný vzkaz. Tak, já se přečtu. Drako rozený, potřebuji si s tebou promluvit, je to naléhavé. Prodej mi si podkrovní pokoj v hostinci u spícího obra ve Vohřadově a já se tam za tebou stavím. Přítel. Přítel, já bude zabít mé, ne, to je přítel. Tak, a teď doufám, že tady ty dveře vedou někam. Co je? Moment. Doufám, že tady ty dveře vedou někam pryč. Wow. Urna. 8 zlatek. No, do takový velký urny bych se vešel mít 800. A tak co, nemůžu se stěžovat. Vidíme, třeba to bude to lepší. Ještě tam, ještě je v záloze. Ještě je v záloze. Nic. Zavřít dveře. Ale hole, já už nic. Ne, nechci nic. Nechci být. Urna, zlato. To je po 8 zlatách, tam by se vešlo mít 1000. Prázdné, prázdné. Wow, sebral zlato. Paráda. Hej, tak to je good. Fko. No tak. Tak tohle, ukáž co v ní je. Šípy, kanduší. A zbroj. Beru. Ještě mrknu, co mám já. Mluvám se. Aha, mám úplně tu samou. Tak jednu vyhodím. Jdeme teda pryč. Můžu vidět někde pěknýho místečka. A ty lampy, ten někdo musel být nedávno, protože ty svíčky. Vlastně byl tam přítel asi. Údajně. Nebo taky nepřítel. Co je to? Wow. Další poklad? Žeby? Urna? Je to všechno. Ježiš, to je prázdný, proč tam lezu? Prázdné. Jsou kravinky. Dřevěný. Urna. Paráda. Beru, lektvarí. Už zde nic není. Sorry. A pohřební urna. Ale. Beru všechno. 19 zlatek. Nic moc. Checkpot to pak není, ale budíš. To tady je ta sama urna vedle urny. Ahoj. Tady fakt někdo musel být nedávno. Možná bychom se nějak vraceli? Hej, my jsme se nějak vrátili.
Tady to jsem já neprohledal. Proto to tady je. Ale po třech zlatkách to nebudu brát, jdeme. Takže jsme se nějak vrátili, takže teď někudy zpátky. A kudy jim lehnout? Proč jsem se lek? Tudy. Že to někdo byl. My jsme tady byli. Takže jsme se vrátili nějak, že? To mi něco říká. To je no. Jo, tady jsme se hned na začátku. To je cajk. Miluju takovýhle zkratky. Magické zbraně ztrácí při úspěšném zásahu část své síly, ale... Teď se nabíjí pomocí kamenů duší. Oh. Vypadá dost luxusně. Jo, takže teď to uděláme prostě jednoduše, že se do toho bovařová, nebo jak se to jmenuje, prostě teleportujeme, protože to je hrozná dálka. Podívejte se, kam bychom až museli jít. Jo, to je fakt šílená dálka. Takže opravdu ne, opravdu to nepůjdu pěšky. I když bychom zažili asi spoustu zrandy, ale taky by to byla spousta času. Což bohužel u Let's Play nejde. Protože to by byly jenom dva party, jenom zbytečného chození. V podstatě. A jsme tady. Ježíš, zase ta vražedná slepice, dí ode mě. Oh. Ne, takže já jsem si jako z nich tak udělal nepřátelem, jak chceš říct, ne? Prosím, řekni mi, že ne. Počkej. Co si děláš prdel, že jak úplně ze všech jsem si udělal nepřátele. Ne, nikoho nechci zabíjet. Já jsem potřeboval nějak vykoupit. Já jsem udělal úplně chybu. Ty vole, jestli na ně budu nasraný i v té hospodě. Tak to je fail. Ne, to si uděláš prdel. Já nevím, co mám dělat. No tak to je v prdeli. Já jsem si tím se... No, vlastně ještě ti potesem. Říkám, že se nechám zabít, protože... Třeba se mnou něco... Už co, když se třeba nechám zabít, tak... Tak třeba mě pak nechaj. Třeba taky ne, že? Ale tak to je v prd. No tak co vám budu povídat, prostě to nevyšlo. Takže i když se mě prostě zabili, tak prostě já jsem hledaný a prostě zabijou mě. Já prostě nevím, co mám dělat. Absolutně. Já potřebuju prostě si nějak odkoupit, nebo já nevím. No jasný. Jako... Nechci bojovat, já nevím, co mám dělat. Prosím. Pomoz mi. Tyko, já nevím. Takže teda se skončíme, protože já nevím absolutně, co mám dělat. Ale absolutně. Musím jít třeba do kostela, třeba mi pomůže kostel, když pochybuji, že by nějak pomůže kostel. Tak se si můžu pomodlit. No, vloupat se můžu maximálně. Do prdele. Nechci nic krást. Proč mi to děláte? Ty vole. No. Nevím prostě. Nevím, co mám dělat. Fakt netuším prostě, co mám dělat, aby do mě nešli. Netuším. Protože tady se asi zdávám.
A vy mi prostě pak napište, co já jak, protože já fakt vůbec netuším. Jak bejt? Že se třeba nebojíš. Já nechci nikoho zabít, to prostě nemá cenu. Si nepomůžu. No a co jako potom? Nevím, počkej, já musím ještě třeba... Já to zkusím nějak vyřešit. Jep, milí přátelé! Takže... Počkej. Jo. Můžu se tebe? Počkej, já si nemůžu? Počkej. Já chtěl, jak je vězení. To bude Milka. Milka. Já bych si docela chtěl podívat, jaký je to. V tom vězení, takže já jsem schválně, zdávám se. Schválně, zvědavej. Jak vypadá, víš co, vězení, co chci podívat. Pak zaplatím těch 50 zlaťáků a půjdu dělat úkoly a ukončíme to. Ještě prvnou toho hostince je to. Většině žalářů si dres odpikáš jednoduše tak, že si vyspíš na kavalci v celé. Můžeš se rovněž pokusit utéct. Své vybavení najdeš v trůle někde ve vězení. Tak to je good. Bandita. 8 zlata. Jo, jasný. To si prostě můžu tradičně utýct. A došly mi sperhárky, takže... Teď jsem prostě jakože v prdeli. No nic, za to vězení se teda podíváme příště. Já se to dělodnu a ještě jednou zopakujem si to.